Tak, to bychom měli. A co, další, prosím. Šmarja, co se vám to stalo? Máte tak 10 zlomených nohou, nebo co to je? No, na tohle to budu potřebovat pomoct. Čus, jsem Šmrýka a dneska lidi se společně staneme doktorama v jedné takové krásné hře. Ta hra se jmenuje Healing Crush a jde v podstatě o to, že já se dneska stanu právě takovýmhle doktorem, který tady může takhle krásně úplně totálně všude chodit a vlastně si budeme spravovat svoji vlastní nemocnici. Vypadá to fakt docela zajímavé, protože já se tady stanu právě tím doktorem, který bude léčit všechny možné nějaké nemoce. Všechno možný, no prostě docela to těším. Pokud se i vám tato hra bude líbit a chtěli byste pokračování, tak samozřejmě hoďte like, budu za to moc rád. A já to nebudu zdržovat, pojďme se do toho vrhnout. Jo, ale ještě taky zároveň lidi, můžete mi ještě hodit follow na Instagram, budu strašně moc rád. Já se do toho vrhnout, pojďme se tady vrhnout na nějakého vašeho prvního pacienta. Dobrý den, pane, když na to pacienta musím takhle odnést, tak to ne, že ne, to mě vůbec nenapadlo takhle odnášet nějakého pacienta prostě někam na lůžko. Jak odnese, Ježíš Maria. To je fakt divný, co si budem. Odnesl jsem ho tam a jak tak koukám, tak on evidentně potřebuje nějakou pilulku. Takže vezmeme prostě random pilulku. Počkej, já musím random pilulku takhle brát takhle tím stylem, že prostě k tomu jako takhle tam dojdu a teď mu to mám odnést, jasně. Není žádný problém tady, pane, tady máte. Proč se tak seklo? Jaj, jo, takhle, jakože OK, je to v pohodě, je to splněný, super, paráda, takže pán je najednou z ničeho nic prostě úplně hotovej, je to v pohodě. Ale máme tady rovnou i nějakého dalšího pacienta, který ho mám takhle zase čmajznout a zase ho dáme samozřejmě na to lůžko. Předpokládám, že potom asi nebudu hodnotit. Nechci hodnotit, boha. Předpokládám, že potom asi budu moci nosit nějak třeba víc lidí nebo něco takového, protože jestli jo, tak to bude fakt super. No, tak či tak, prostě uvidíme. Hlavně si tady samozřejmě i odemknu podle mě i víc těch lůžek, jasně, protože v tuto chvíli už mám teda $20, takže mi stačí sem samozřejmě na to dojít, máme víc lůžek. Za dalších $20 si můžu koupit zase nějaký další lůžko a podobně. A budeme to tady prostě víc rozšiřovat a podobně. A hlavně jsem zvědavý, jestli si budu moc najmout i nějaký další lékaře, který by to za mě dělali, jo, že já bych v podstatě se nemusel volit starat. Uvidíme. Tak či tak, já teďko v tuto chvíli můžu teda sebrat, ano, dva pacienty najednou, ježiš, to je fakt divný. A pojďme teda dát na tyhle ty lůžka. Oba dva teda potřebují přece jenom tady tu jednu a tu samou medicínu. Takže jak to mám na sobě, to je fakt divný. A mám teda $20, OK, tak pojďme si odemknout zase samozřejmě další tuhle tu lokaci, další lůžko. Tím pádem můžu brát už 3 lidi najednou a jo, za $70 si mám odepknout potom tamto dole. Není podle mě žádný problém, takže zatím v pohodě. Můžu tebe rovnou vzít? Jasně, že můžu, tak dobrý. Já, kámo, ne, že ne, ta hra vypadá velmi zajímavě, mě se celkem docela dost líbí, takže já jsem fakt spokojený. Já jsem spokojený. A ok, mám teda dvě tyhle ty medikace plus ten prášek, takže zatím dobrý. A ale teda ne, že ne, peníze se fakt jako vydělávají strašně rychle, jenom tím, že prostě vlastně vy k tomu jenom přijdete a dáte do toho ten prášek a všechno a je to vyřešený. Což na jednu stranu musím se přiznat, že je fakt rychlý, to je opravdu dobrý. Děkáme, jako ty 4 lidi jak tahám, ježiš, co se děje. Vážně můžu tahat prostě takhle 4 lidi najednou, teda ne, že ne, já bych nikdy v životě nic takového přece jenom neunesl. Takže docela se jako reálně divím, jako že to prostě ten týpek unese, ale řešit to jako nebudu. No nevadí, nicméně nevím, co mám teď dělat s tou pilulkou, protože já to asi odhodím, jo, dobrý. Mám by dvě pádio, takže za pádio, nebo za chvilku vlastně ve finále já budu moct koupit právě tu novou lokaci. A jo, bude to podle mě dobrý, takže snad to dopadne dobře. Jsem hodně zvědavý, co se mi potom odemkne. Teď mám brát samozřejmě samý pilulky, takže vezmu pilulky, všechny, jasně, dáme to tam všechno kompletně. A je to hotový, mám teda $90, tak to tady investujem do mojí nové lokace. Tady už koukám, že ty lůžka jsou za 50 a v tuto chvíli za 20 já si můžu vylepšit asi nejspíš asi to, že si někoho najmu, nebo já nevím, ale těžko říct, nicméně 20 jsem investoval a za 50 si můžu najmout prvního doktora. Tak to je cool a dokonce můžu si i do nějakého doktora potom vylepšovat za 500 a podobně. No tak hele, ne že ne, ale to se mi celkem líbí, že takhle v finále si to můžete furt upgradeovat a podobně. To vypadá celkem jako dost cool, takže já jsem spokojený. A spokojený už jenom s tím, že v podstatě takhle mi jako v podstatě ten můj business fakt jakože jede, jako musím si přiznat. Takhle rychle vydělávat peníze v nemocnici, to si jenom doktoři můžou zdát. Tak či takhle, mám $40 jenom, já jsem trošku očekával, že budu dostávat víc, a když vlastně ne, ve finále já celou dobu dostávám jenom $10 za jednoho pacienta, takže není se čemu divit, jo. Já nevím, proč jsem si teď myslel, že budu dostávat víc. Možná těžko říct, ale budu dostávat prachů víc, jenom když v podstatě si to tady potom nějak víc naupgradujem a třeba, já nevím, budu požadovat větší prachy za moji medikamenty, nebo já nevím. Hele, uvidíme. Nicméně mám tady nějakého teda doktora, doktor se mi už samozřejmě takhle o něj hezky stará. A nevím, co je tady ten týpek v tom žlutým, jako jestli to je nějaký týpek, který je special, že z něho dostanu víc peněz, nebo nevím, nebo že je VIP, nebo já fakt jako nevím. Těžko říct, ale pojďme mu dát tohleto a co se stane?
Sekne se to, jo a to há. Můžu buď získat, získám 300, jenom když dám reklamu. No tak na to vám kašlu, kámo. To fakt si děláš ze mě legraci, ne? Ok, já si teda asi upgradeuju teda to, že bych měl teda nějaký další lůžko, dobrý. Rovnou můžu upgradeovat teda, no, upgradeovat, dát tam teda ty prachy samozřejmě. A jo, budem teda mít asi další lůžko, přece jenom mám $12, takže instantně to tam hoď, prosím tě. A máme to vyřešení, je fakt dobrý, že máme, se nemusíme o to takhle starat. To jsem fakt rád. Já si ale potom teda samozřejmě najmu nějakého dalšího doktora, protože by to bylo samozřejmě jednodušší, kdybych měl samozřejmě nějakého dalšího doktora tady. Ale uvidíme, kolik mi bude stát, 550, no tak to je celkem dost teda, no, co si budem. A hlavně bych teda jako, ne že ne, ale bral bych, kdyby se mi ty peníze dávaly automaticky prostě do baťohu, jo. Prostě, že nemusím tady neustále chodit kolem toho a ty peníze se mi tady roztroušej, co to je? Ty krásu, kolik těch lidí můžu brát najednou, ježišmar, jak vidíte to sami? Těch lidí tady můžu takhle nandat úplně co největší množství, já úplně zírám. Prostě, já už ty lidi ani kam dávat, počkej, tohle můžu dát sem maximálně, tak dobrý, instantně se ho tam strčil, ježišmarja. Hele, další lůžko si zakoupíme, dobré, děkuji. A v tom případě, jak už máme ještě nějaký zbylý peníze, tak to potom investuju tamhle do toho dalšího. Ale já to asi vidím na to, že normálně budu brát neustále jenom lidi. A ty lidi budu neustále dávat na ty lůžka a ten doktor se o ně bude starat a bude to nejjednodušší, co to může být, jako. Na féra, ze mě bude prostě nemocniční, tej, já nevím, obchodník s lidma, co si bude, pak to tak jako vypadá, když tady pobíhám prostě s těma lidma, to je fakt divný. No a koukám, že v tu chvíli, prej, že mám teda vydělat $150 a že bych prostě to investoval tady dolů, asi nejspíš do nějaký jako další lokace, kterou tady můžeme mít, asi zase nějaký další lůžka budu mít, nebo já nevím co, ale bude to cool podle mě, takže já možná si stejně naberu ty medikamenty a bude to podle mě v pohodě, že bych jako v podstatě zase tady trošičku víc jako vyléčil ty lidi, abych jako dostal ty prachy. A potom samozřejmě nabereme další lidi a budu instantně tam zase s nima tady házet na ty lůžka. Ale na, vyleči se, dobrý. A mě chybí i lidi, to je, co to je, kámo? Mě chybí normálně na féra lidi a já potřebuji prostě víc vás tady nahrabat, takže šup, pojďte sem, já vás tam musím dát, protože já mám normálně tolik místa, že prostě nevím, co s tím místem mám tady dělat, hej? Prostě potřebuji vás tam. Ok, hele, investuj tam prachy, dobře, ještě 36, takže během chviličky těch $36 snad teda jako tady nějak jako dostanu, přece jenom z těch lidí, takže jo, hele, 36 přesně mám. A pojďme to tady upgradeovat, tak šup. OK, storage, co to je, kámo? Za 500 se mi odemkly nějaký nový lokace, za 500 a za 2000, tak to je dobrý. A hlavně, co je sakra tohle, to se mi tady jako vydělávají peníze? A to jako zároveň to můžu i upgradeovat, nebo co? Za 200 to můžu upgradeovat, jasně, takže mě se v tomhle tom generujou peníze, protože to je herní automat, chápu to dobře, prostě tady jebejt na lidi, aby prostě mi tam dávali prachy, no, jednoduše. Ale dobře se na tom vydělávají prachy, teda ne, že ne, protože teda jako během chviličky mám stováka, takže já jsem celkem překvapený, až mile překvapený, že jako z toho takhle dostávám ty prašulky. Jinak tady mám samozřejmě zase věc za ty prostě VIP body, nebo co to sakra bylo, takže ne, děkuji, prostě nebudu brát a pojďme se ale spíš pát na tu lokaci za těch 500, jo, tam mě musím říct, že docela láká, takže já bych se tam teda potom na to podíval a uvidíme, co z toho z těch lokace za těch 500 bychom jako získali, uvidíme, no. Samozřejmě potom budu si chtít i vylepšit moji lokaci, nebo moji sbírku doktorů, to bych spíš chtěl říct. A samozřejmě bych si chtěl koupit nějakého dalšího doktora, aby se mi tady o to samozřejmě nějak jako víc jako starali, jo. Jako nějaký další doktor. Bylo by to přece jenom jako lepší, ale potřebuji na to taky ušetřit, jako tu 500, no. By the way, za kolik to můžu upgradeovat? Za 100? Za 200. Možná bych to potom upgradeoval, přece jenom podle mě by se to celkem hodilo, jo. Jako vydělávalo by to furt neustále jako více peněz. Ale přece jenom ještě předtím já teda si spíš upgradeuju tady tohleto, abych tady teda měl nějakou tu chirurgii, nebo já nevím, co to je. Ale vypadá to jako, že kdyby to měla být jako chirurgie, jo. Takže měli bychom asi nejspíš mít jako chirurgii, ve který já nevím, budu tady asi kuchat, nebo tady budu spravovat kosti. No rozumíme si, bude to podle mě na 100% sranda, ale uvidíme, podle mě tam se o to budu muset starat zase na začátku úplně totálně já, protože nebudu mít dostatek těch doktorů, jo. Takže to bude trošku krušný, ale tak uvidím. Že ne, ten doktor, já ho teďko tady pozoruju, jako fakt jako dost divně ordinuje, protože on neustále chodí někam a pak zase jde někam jinam a pak ještě provede jako za tím zákazníkem, což je docela takový divný. Takže já jdu asi neustále teďko jako vylečovat já, protože sorry, je to fakt divný, jak on tady teďko léčil, takže já se aspoň tady teda vezmu tyhle ty lidi a vylečím si asi já sám, jo. Hele, já to tam takhle teda naházím a jo, všichni chtějí teda pilulku, takže jo, není problém, nabereme si pilulky a
VTF, odkud tu pilulku sakra sebral? To bylo fakt divný, odkud jí sebral. No, no, nevadí. Fakt on má evidentně asi nějaký svoje zásoby, ty krásu na ty pilule, nebo já nevím. Možná mi krade léky. Koukám, kámo, já mám 240, takže já můžu koupit tu chirurgii. Pojďme jí tady koupit teda. A, OK. Odemkla se mi a zároveň se mi odemklo něco tady nahoře, to je taky velmi dobré, takže pojďme tam zajít, schválně, co se tady děje na té chirurgii, pozor, tady máme teda novinku, že teda nějaký týpek se mi tady teda objevil a já potřebuji i léčit tady už ty krásy, jo. Ne, že ne, ale to už je teda celkem obtížný, ale dostávám teda daleko více peněz těch týpků, takže to je velmi dobré, mám tady teda 99, když já vezmu teda tu bandáž, tak když mu to dám, kolik dostanu? No, no, nejde zase tolik jako, ne že ne, čekal jsem trošku jako víc no. Tak či tak já si asi teda upgradeu ještě tady tu sestřičku a doufám, že si budu moct najmout nějakého teda týpka, že bych měl vlastně i další jakoby prostě lokaci, ve který by se neustále teda jako léčilo a měl bych tam asi nejspíš nějakého svého doktora, který by se o to staral jo, protože podle mě, kdybych tam měl dalšího doktora, který by se o to staral, tak by to bylo velmi dobré, jinak teď koukám, že teda mám hromadu peněz, ale jenom doufám, že to jsou všechny peníze, no, že třeba nějaký ten doktor mi třeba něco tady ukrad. Já už to úplně vidím, jak by mi něco ukrad. Zmetek jeden, prostě krade léky a určitě by mi ukrad i prachy, já už to úplně vidím. Ale jako na jednu stranu musím říct, že ta hra mě docela baví, jako jo, je to fajn, prostě klasický takový tycoon, ve kterém vy se snažíte si prostě rozšiřovat svoji vlastní nemocnici a vypadá to prostě dobře, ale jak si všímám, tak jako fakt to zatím jako už přestávám stíhat, jak tady vidíte tu frontu těch lidí prostě, jak tady prostě jsme na to jenom dva, tak přestávám to fakt stíhat, no. Chtělo by to fakt jako najmout nějakého dalšího doktora, který by to tam se o to taky staral, no. Hele, schválně, co se snad, když teda upgradenu tohleto, jasně, doktor za 400. To je jako hezký, já bych jako rád tady za 400 najmul nějakého dalšího doktora, ale sorry, nemám prachy, no. Já jako když nepoužívám ty reklamy, tak je to fakt je hodně špatný, jo. By the way, co je tohleto? Tady si můžu upgradeovat, jakože budu mít víc prachu, nebo prostě budu rychlejší a všechno, jo. Aha. Asi potom do budoucna budu muset zapnout ty reklamy, protože jinak asi si nevydělám na nic. Dobře, takže mým cílem teďko v tuhletu chvíli asi bude teda to, že si budu chtít teda vydělat nejspíš na nějakého toho doktora, abych teda získal teda jako tu možnost, že se o to nemusím vlastně reálně skoro starat. Skoro, říkám radši, jo, protože ve finále já tady budu mít dva doktory a ten další doktor, co tady bude jako tak, ten bude na 100% strašně drahý, jo. Takže věřím tomu, že prostě budu muset koupit nejen jako jednoho doktora, ale budu potom potřebovat daleko víc doktorů, ale to bude ještě jako nadlouho na 100%. Nejde i možno, že bych to i hire free, zadarmo bych ho mohl najmout a za reklamu, ale když dám, že reklamu, tak nic, skvělý. Je možná taky tím, že mám vypnutý data, no. Možná bych ji měl zapnout, co? Ale já nechci mít ty reklamy, já je tu nechci. Kdo by je sakra chtěl? Ach jo, to je tak otravný, bože. Ne, mě se začal odemykat. No tak dobře, no, už se začíná odemykat tohleto. No to je úžasný, jsem začal odemykat nějaký další lokace. Jenom když přes to přejdu, no. Proč tam nemůže být něco na odkliknutí, ha? To by bylo daleko lepší podle mě. Já mám teda 430, takže já teďko doufám, že bych teda konečně by si mohl koupit tady prvního doktora tady v té lokaci, že bych tady měl teda konečně doktora na té chirurgii, abych se teda o to nemusel vůbec starat. Samozřejmě mám tady rovnou týpka, který jo jo, kámo, tebe teda tady fakt jako chci. To je fakt skvělý. Prostě týpek, že zase budou reklamy. Ne, nechci reklamu podělanou. Takže snad by teda chirurgie konečně bude vydělávat sama o sobě a nemusím se o to vůbec starat, ale jo, chtělo by to prostě nějak dávat nějaký další upgradičky, ne, že ne, jo. Třeba tady za 200 upgradeovat tohleto, aspoň by mi to vydělávalo sama o sobě prostě víc peněz, když u toho zrovna v tu chvíli nejsem, jo. To si myslím, že by bylo fajn. Ale hrozně mi přijde, že ta hra bude hrozně, ale hrozně na dlouho, protože ne, že ne, já už tu minihru teďko v tu chvíli točím 20 minut, vy to máte na 100% daleko méně minut, jo, na 100%. Strašně dlouho to trvá. Hele, mám teda storage 50 teďko na tomhletom, takže si myslím, že je to teda daleko lepší. Za kolik to teda můžu upgradeovat dál? Za 300. Dobře, tak to když tak potom udělám, ale teďko se do tohohle jako asi dávat teďko nebudu. Seberem prachy samozřejmě z chirurgie, protože ta chirurgie už mi tady teda trošku sama o sobě teda konečně jako vydělává, díky bohu za to. By the way, další doktor je za kolik? Za 600. No, je to docela dost, no. Počkej, doktor can pick up money za 6000. To si děláš legraci, ne? Kámo, kdybych to měl, že doktoři můžou taky sbírat prachy, tak by to byla taková automatizace. To by bylo tak skvělý, vy byste fakt se nemuseli o nic starat, prostě byste tady nechali toho doktora a
kámo, dělej doktore, řeš ty své případy, prostě doktor z hor přišel, nebo já nevím, jak to mám říct. Prostě bylo by to lepší, věřte mi, bylo by to zatraceně lepší. Teďko další cíl můj je, že bych chtěl prostě koupit dalšího doktora ještě tady do té lokace, aby jsme prostě tady měli dva doktory, kteří se o to budou starat, protože čím víc doktorů tady bude mít, tím rychleji všechno půjde a bude to daleko prostě jednodušší. Já tomu věřím, že díky tomu, že tady budu mít dalšího doktora, tak se prostě nebudu muset o nic starat, bude to super. Ve finále bych potom tady měl dělat už jenom to, že bych vlastně ve finále jenom získával prachy a to je všechno. Což ne, že ne, to je docela jako dobrý sen. Neříkejte, že ne. Hele, můžu upgradeovat tohoto za 300, nice, dík. Kolik tam večkom kapacitu? 80. Hele, tak dobrý. Já budu asi nejspíš zatím upgradeovat furt neustále tu lokaci, abych furt neustále dostával z toho další a další prachy. Protože ono to nejen, že to je rychlejší furt neustále, jo. Čiž na to, jak je to rychlý, jak ty prachy se tam generujou. Ale potom prostě stačí už ten párkrát, dvakrát, třikrát sebrat a máte prostě možnost si upgradeovat tady jako další lokaci úplně na pohodu, jo. Hele, schválně, já upgradeuju tohleto. Mám tady nějakého týpka, který ho můžu najmout na 5 minut. To teda trošku nechápu, co sakra je, ale dobře. No, najímat ho tím nebudu, protože mi to přijde zbytečný a hlavně nemám reklamy, že jo, takže nemůžu ani. Kámo, ta chirurgie, kolik těch prachů mi to tady vygeneroval, pěkně, pěkně. Hele, já zkusím ještě upgradeovat tu chirurgii tady v tomhletom, aby jsme získali třeba možnost tady mít další ten automat. To si myslím, že by mohlo být velmi dobré, kdybych tady měl další automat. Že pohoda, prachy už bych na to teda měl mít, takže schválně ne. Nejdej další automat, takže pohoda, pojď, upgradeu ještě tady tohleto, prosím, ať z toho mám teda možnost mít tam mít další automat, prosím, bylo by to fakt super, kdybych tady měl mít další automat, to bylo fakt velmi dobré, tyjo. Tak schválně, co se stane, když upgradeu tady tuto lokaci, budu tady mít nějaký automat, není tu automat, ale je tu, to, ne, rotopet, ježišmarja, no prostě běhací to, ježišmarja, jak se to sakra jmenuje, no prostě jak můžete na tom běhat a prostě generuje vám to taky prachy, no tak to je skvělý, kámo, konečně tady mám teda další generátor peněz automatický, který v podstatě mi furt neustále bude generovat prachy a já se o to nemusím starat, tak díky bohu za to, ne, že ne, to je fakt skvělý, to je fakt super. A já bych to možná i viděl na to, že tady bych to dneska ukončil, lidi, napište mi do komentářů, jestli byste chtěli pokračování z téhletý hry, protože ne, že ne, mě to teda začalo docela dost bavit a já bych fakt docela chtěl asi pokračování sám o sobě, že bych si prostě fakt natočil pokračování a prostě generoval furt další prachy a podobně. Takže napište mi, jestli chcete pokračování, pokud ano, tak natočím další pokračování a za mě to bude fakt super, já bych se na to fakt těšil, což to level 2 už mám 50, pěkně, ty kráso, dobrý, tak to si vyhodí, hej. Takhle tím pádem bych potom měl úplně příště na pohodu získat dalšího doktora, protože ty peníze fakt teď jdou jak hovado, takže je to super. Uvidíme se ještě tak někdy příště a zatím čus.